Mluvili jsme hodně o tom, jak internet změnil podnikání. Všichni ty lidi, se kterými jsme se bavili, tak jsou podnikatelé, podnikají v tradičním biznise, mají zkušenosti nějaký i ze síťového marketingu, ale shodli jsme se na tom, že internet změnil naprosto všechno. Že to, jak se dělal biznis dřív, tak to prostě je úplně něco jiného, než jak se dělá teď. A lidi, kteří se furt snaží dělat ten biznis tak, jak se to dělalo dřív, tak bohužel budou mít v téhle dnešní době čím dál tím větší problémy. Další věc je, že internet umožnil nejenom tomu, že můžeme komunikovat zadarmo. Jo, to, co děláme tady teď, tak sice to pár euro stojí, ale je to směšná částka. Může tady být 50, 100, 150 lidí, nic to nestojí. Můžete si komunikovat po Skypeu, nic to nestojí. Tak to je samozřejmě velká výhoda. Ale další obrovská výhoda je ta, že na internetu se může kdokoliv vzdělávat. A vzdělávat se v jakýkoliv oblasti, ať už je to biznis, ať už je to umění, cokoliv. To dřív taky nebylo možné. Proto taky země, jako je Afrika, například, tak jsou v tom rozvoji, jsou o několik let pospátku. Nicméně o to větší mají tyhle ty země právě v tuhletu chvíli potenciál, protože ty lidi mají možnost se vzdělávat, mají možnost si sednout k internetu, dozvědět se o různých věcech, o biznesu, o síťovém marketingu. Je možný si stáhnout jakoukoliv přednášku, na YouTube je obrovské množství videí, takže pokud se soustředíte na to, co vám pomáhá, co vám pomůže se něco naučit, tak máte možnost složit téměř maturitu nebo vysokou školu, udělat prostě nějaký diplom v určitým odvětví, který vás zajímá. A to má obrovský potenciál právě na těch nově vznikajících trzích, protože ty lidi dostávají informace, které dřív neměli k ním přístup, protože neměli internet, protože museli číst z knížek a tak dále a ne všechno bylo v knížkách. A to samozřejmě jakoby způsobuje boom síťového marketingu a vůbec online podnikání. Dneska, když mluvím s lidma z Afriky, tak vědí o online biznisu mnohem víc někdy, než lidi, se kterými se bavím tady v Čechách, který prostě začínají, který teprve začínají zjišťovat, že je něco jako autoresponder a tak dál. Takže nezapomínejte na to, že máte před sebou celý svět, že nemusíte se omezovat jenom na trhy tady Čechy, Slovensko, Maďarsko, Polsko nebo něco, co je tady v Evropě, že můžete ten biznis dělat kdekoliv. Pokud neznáte ten jazyk, tak můžete samozřejmě hledat lidi, kteří ho znají, takže nejjednodušší je najít Čecha, Slováka někde v Americe, v Africe a těch lidí je spousta. Nedávno jsme se bavili s jedním mým kolegou, s Čechem, který se odstěhoval do Kostariky a chce začít biznis dělat tam. Takže není to podmínka, aby vy jste uměli mluvit tím jazykem té země, ve které chcete dělat biznis. Udělejte si z toho zábavu, udělejte si na mapě tečky nebo špendlíky, kam byste chtěli cestovat a dejte si cíl, že tam někoho najdete. Já vám z vlastní zkušenosti řeknu, že já jsem vždycky chtěl a hodně dlouho jsem na to myslel a přemýšlel jsem o tom, vizualizoval jsem si to, že začnu dělat biznis v Maďarsku. Pořád jsem jakoby se snažil dělat všechno pro to, abych našel někoho v Maďarsku. Nakonec se mi podařilo najít Maďarku, která žije v Irsku. Takže vidíte, jak to může být někdy, jak se vám ty vaše sny a představy můžou naplnit. Někdy ne tak, jak čekáte, ale vždycky se něco stane a důležitý je tomu prostě věnovat pozornost.